Zdravím, že dnes zahrajeme tu hru, já už to mám rozehrané. Je to rozehrané, já se omlouvám, já si nechtěl ukazovat ten začátek, protože to je vždycky strašně nudný. Končím téma, ona vyházela všechny hry. Spokoje, my jsme na to naštvaní, jsme na ní naštvaní. Taky byste nebyli úplně rádi, kdyby vám vaše mamka vyházela hry vašeho pokoje. Takže tak, my si vyházela všechny věci z našeho pokoje, nevím, jak moc jsme měli jak moc jsme měli přeplněný pokoj, uhni, ale asi hodně, očividně. Kupuji tady drinky, abych si dodala staminu, prodávám tady tyhle věci, jsou tady pak droni. Kupuji tady drinky, abych si doplnil staminu, protože vidíte, vlevo dole, že mám omezeno, mám tady prachy, za to si kupuji upgrade, a to bych jsem třeba různé věci dělala rychleji a tak. Collect speed. Tak, tam změním a já musím chvilku počkat. Pořád mi to nestačí. Jako se musím zastavit. Yes. Mám to je celkem rychlý kolekt, to je dobré. Yes, přesně tohle jsem potřeboval. Nakupovat drinky o 106. Tak klikám. Heju. A poslední drink, jednou se rovnou tečka a ten collect speed je fakt už dobrý. To je ten, co asi potřeboval nejvíc. Teďka budu si upgradeovat backpack a drinky. Bum. Pro sebe. To vyhodím. Bum. Bum. Budeme. Aha, mám drinky. Furně. Dodám. Pomalu nám to na drinky, já potom budu mít hrozně moc peněz. Asi já nevystřídám videa, takže ten si tam můžete posunout a potom budu jenom takhle klikat, jenom takhle nakupovat ty drinky. A já to hraju zatím 3,5 minuty zhruba. 3,22, 3,23, 3,24, 3,25, 3,26, 3,20. Dobré, teďka přesně to má 3,5 minuty. Takže dobré, tady pár drinků. Nebudu hodit. Jeden se rovnou kopnu a jeden. Tak, pak mám v téhle díře asi. Zkazal v upgrade bagel, tak. To hodí jakože bych rád doházoval. Sorry, drink. Kopnu na sebe ten drink, ještě byl nějaký infinity. Prostě dokud by mi nedošel z drinky, tak bych prostě jel takhle. Jenom takhle, ten. Já chápu, pokud to nebylo to své kouzlo. Tam jsem to. Bohužel žádný drink. Ale za to mám prachy. Bum. Tak ukáž. Tohle. A jdem nějaké drinky. Teďka mi to jako hodně chybí. Potom upgradeovat i drinky. A to by se mohlo drony, až budu mít hodně peněz. Víte, co je cíl našeho videa? Tady, jak mám to G, jak je tam vlevo dole,
napsané, že mám 5 drinků, teďka 6, tak já tam chci vidět buď 100 a prostě minimálně 50. Tak, minimálně 50. Čokolády nechci používat, protože ty nám dají co jako víc OP, tak já úplně nepotřebuju. Mně přijde větší sranda si dávat ty drinky. Je to není zase tak výhodné, ale čokoláda stojí 20. Já si platím na ty drinky. Ten backpack je tak malý. Hele. Já to mrknem teďka. Já budu mít někde v souborech. Čekejte. Budu mít někde tady v souborech. To obrázky tak. Ne? Videa, záznamy. Kurňa. Hey yo man. To je takové videa. To jsou moje předchozí videa, které jsem skoro všechny nevydal. Dobrá, tak to je jedno. Jedem. Bomby. Drink. Drink. Třeba fakt vydala ten drink, než pak špatně, dala fakt málo. Jo, nemám žádné drinky, já potřebuji prostě nastakovat s těma drinkama. Bum. Tohle, kolik už mám peněz? 44. Tohle a tohle. 3 drinky, to není moc. Ale jako pořád je to. Takže jsem vyupgradil ty drinky skoro na max. Drinky teďka budou mnohem lepší. Jo, to je dobrá. No to je jako, že to stamina nepotřebuji. Můžu vyupgradit vlastně i stavinu. Jsem potom mohl i vyupgradit. Tak ty drinky jde se prostě pořád kopou, protože ta stamina je špatná. Všechny ty prachy tady vydělám. Dám do drinku, takže 96. Ale teďka možná to můžete přeskočit zhruba tak video, nevím kolik. Tady pojedu bomby. Já ani nebudu mluvit. Víte co, lidé tady baví to klikání, takže tam se to trochu zdržuje, ale já si tady chci dát autokliker. Bum. Bum. Já fakt musím kliknout na Ečko. Ty vo. Pár těch drinků tady je. Tak málo. Tady takový přeskoč se teďka. Skoro nevím, už skoro 2 minuty tady klikám. Tak, kde je včas? To je křivka. Speed. Big Bag a X-ray. To je vše. Hey yo man. Tady jsou jaký. Náda tady. Černá díra tady. UFO attack. To jako pár těch drinků je, kámo, to budu trošku opilej, ale v Robloxu to nebyla. Krásné číselko, tam vlevo do prvních 10 drinků. Knih. Skoro 20 drinků. Počkejte. První 20 drinků. To vůbec nevá. Čili já budu fakt staminu. To, hodně drinků, teďka pojedu dlouho. 18 drinků.
Bum. Jako jde vidět, že tam ho celkem vyupgradeil ten drink. A jako... To vypadá celkem dobře. Já ještě hlednu tu hru. OK. A znovu. To je celkem házem ty drinky. Ne, to se budem, jako nepotřebuje fakt hodně. Že neupgradím tu staminu. Počkej, mám tolik. Najdu teďka vyupgradit. Dobré. Upgradil jsem ji. Staminu jsem vyupgradil. To je lepší, to jde vidět. Jde vidět ten rozdíl krásný. Krásný rozdíl tam jde vidět. Counter trvá. Vodoska. To je mnohem lepší. Jeden pytel na jeden drink, to je dobré. No úplně přesně. Jdem. Nějaké prachy zase. Já nečekám. Potřebuji 500. A to vlastně bych měl 100. Teď potřebuji 200 pade. Na to bych měl těch pade. Takže není úplně málo peněz, ale už teďka už to asi budu mít asi těch 200 pade. Já tady dám, se říkají, budeme upgradey. Přetočte si video na začátek a tam uvidíte, až budu mít upgradey. Doufám, že jsem to říkal. Jde? To je jedno, protože jsem to neříkal, tak se omlouvám. Krása. Tam jako těch drinků nemám moc, ale kam jako pěkně se viděla. Krásně. Tak. Poslední koronele. Backpack a back. Tak, krásně, mám teď jen 3 drinky. Ale mám teď hodně velký backpack. Mám jsem už těch vysněných pades, ale těch backpack už mám skoro na max, co? Kolik si teďka upgrade na backpack? 200 pade. To je mých vysněných 50 drinků, ale jako... Bude vidět, že ten bug už jako celkem hodně velký. Dostane se to. Kolik těch drinků můžu mít, kámo, když si nastakuju těma drinkama? To bude jiná sranda. A drinky je třeba vydovat. Málo drinků, ale mám 124. Tak teď mám 30 drinka, budou dlouho klikat. Tohleto video točím ve 7:30 večer. A potřebuji, aby to odbírat, můžu streamovat konečně. Já vím, že tohle video bude fakt dlouhé, ale když se podíváte na playe, na Xplay, tak na ten točí minimálně hodinové videa. Takže jako, ať se podívejte na moje video, než na jako playe. Já mám taky na playe upřímně, ale to neřešte. Se mě to ani nebaví. Říkám, se to podívejte, kolik jich má. Rysa. Co to bylo, co jsem udělal? Tady vzadu už máme odepknutou čokoládu. Yes, ta stojí 15.
A ta je jako hodně, ta je hodně dobrá, ale jako větší sranda je objednat. Mnohem větší sranda jsou ty drinky, jako je to mnohem větší sranda. Já říkám, že by to bylo méně účinné, možná ty drinky jsou lepší. Ale ty drinky, jako ty čokolády, ty energy tyčinky, jsou lepší než tohle určitě. Ale prostě tohle je větší sranda. Takže jako píme spoustu tohohle. Budeme dělat, kdybychom to v životě neviděli. Čokoládu, energy tyčinku. Tam je napsáno na toho, že energy tyčinka, a když se podíváte tady vlevo dole, tak je to prostě čokoláda. Se úplně chce 75 Robuxů se úplně popadili. Poslední jeden klik. A 22 drinků máme tentokrát. Teďka jako tak. Teďka to bude teprve něco. Jeden batoh dává brutálně. A ještě další. Tady dělá drink, sakra. Rychle, drink. A druhý. Bum. A už teďka máme celkem hodně peněz, jsme udělali zhruba 3 drinky. 4, no. 5, no, drinků. Bum. Jako jestli si za tohle chci, jenom za tohle chci koupit jenom drinky, jako. Krása. Tady budu mít možnost mít těch, jako, vysněných 50 drinků, možná i 100 budu mohnou mít. Podívej se, kolik to ještě musím uklidit. A já to potřebuji prostě upgrade. To bez upgrade nejde. Říká se pro drink. Hera. Vám už můžu mít vysněných 50 drinků, nebo ne, 49. Čeká si jeden. Tečka. Dokonce můžu mít dokonce o 25 víc. No ne, o 20. A? Ani energy. Hop. Yes, sir. Mám 12 drinků, což je jako celkově dobré. Budu možná změřit těch 100, ale káma. Myslím, že chci jich kupovat 100, káma. Třeba prejde hlavně. Když mi 20 stačí. Když mi 23 stačí na 100. No na víc než 100. Třeba 150, jo, něco takového. 125. Tak na kolik mi bude stačit těch 125? No, je to prvé jiný level. To bych rád jenom. Co prostě nějaký Infinity Bag. Mi pomaličku docházejí drinky, už mají jenom 3. Je takhle 2 pytle. Penaj. Teď potřebujeme. Kolik je stály ty roboti?
ještě padne, že může dát pytle, takže já si jednou koupím tohle a jedno toho. Všechny své úspory jsou trak do téhle. No aha, tohle nosí kravice. Udělá z toho pytel a tenhle nese na pytel, tak to je mega kam cool. Pomáhat, bude nás tam házet pytel. Jo, počkej. No, házet pytel, my potom hádám, že pojede. F. Já můžu jít znovu. Půjde pro ten pytel. To je škoda. Yes, jede pro něj. To je borec. Teda ty pytle se hodně vyplatí. Tam jsou hodně drahé. Ti droni se hodně vyplatí. To si bude, kdyby tady můžu klikat do nekonečna, protože oni budou pořád vydělávat prachy. Čum. Třeba jich nějak zase tak pomoct, ale... Já potřebuji víc obou dvou. 600. To je hodně moc, ale potřebuji hlavně drinky. Nejlepší, že skoro žádné prachy mi neubývají. Jo, ale ne moc. Takže kolik těch drinků mám? Bum. Je to mega scary, ten dopad. 500 a 600 security alarm si dám. OK, dám si drink, mám jich málo, jich mám celkem, ale to nevá. Něco má ztratil. To je bugnuté. Ti prototyp. Můžu tady hodit a jedu dál. Pivečku si dám. A jdem dál. Zatím nejezděžky pro ty moje, ale když pojede pro tento. Jestli je už dobré. Jsou 2 tyto tež korun. Yes, to je dobře. Yes. Ukradla prachy, kámo, to ale se mega hodí. To, krásný kluk. Taky můžu házet dozadu. Jenom 12, 14 není moc. To. Drink a drink. To fakt na hodně málo drinku. A to nehodí. Tady tím po $2 není moc, ale jako co už. No, výborně. To skrnky udělávají.
Toho mám těch drinků. Zapomněl hledat ty hry a prostě klikám z těch ty many. Tady man. Máte taky tady ho? No upřímně ani ne. Trapný. Videa je to kámo. Využívat své kamarády, takzvané. To vůbec kamarády, nebo jestli jsou influenceři. Nebudu nějak urážet, jestli se to vidět. Jo, tak jako, sorry, nemám tě moc rád, ale... Bum. Jdem dál. Bum. Tady jste. Ej. Bum. Vím, že se na půlhodinové video nechce koukat, ale věřte mi, že to video bude ještě. No már. Bum. Tak, Niko. Padni. Tak. A teďka tam přibudou ty prachy. A když takové, tady to bude dlouhé. A já vezmu taky mobil, jak se stlumím, vezmu si mobil, jak se dívá na TikToky. Když mám ten mobil, to já si pro mobil. Už nic se tady nestalo špatného a jdu na mobil. Nic to nechám. Někdo mi napsal. Zajímalo, kolik jich drinku budu mít. Tam.
Ne. Yes, ale jako já myslím, že tolik drinků určitě stačí lidi. Tak, sladko. Už mám 10. Ej, jo, skoro pade, počkej, teďka chci jako pade, chápete? 4, 3, 2. Poslední jeden a mám jich 50. Je to tam. Oh. Na max? To nemá na max? Stupinu. Ale jako prostě 53. Tady ještě tady. A to je jedna. Tady má pár. A teďka dlouho. To je farmy taky. Tak to hodím a jedem dál. Je v pohodě, co? Ty drinky, jestli vám tohle video přijde nějak dlouhé. Nedivte se, natočím dlouhé video upřímně. Dobrá, to baví natočit dlouhé videa. Já ani neumím stříhat, já nestříhám vůbec videa. Proto slovo jinak je. Takové video bude třeba 4 hodiny, možná i víc, ale jako kdybych stříhal, tak by měl třeba 20 minut. To nemožná. Přeskakovat tady tohle. Přeskakoval to nakupování. Tak. Kámo týpek, který má nějaké ty bagy. Yes, kámo, to jsou money. Tak je fakt hodně peněz. What the? Můžu hodit pod sebe, on bude to poletí. Ne. Ge. To letí. Já, ty, tě, 6, set. Teda, je, pete. Bum. Yes. Už to bude. Ještě dobrá. Tamhle, to bude další. Manukáš, yes. Vyteče. Hodně. Ono tenhle, myslím, že to bude mít 600. Počkej, ten se 500. Počkej, to byl tenhle stav, co tenhle stav? Idiot. Kama, idiot, já jsem koupil 2.
Tyhle, kteří budou donášet ty věci a už tenhle nestíhá. Já jsem idiot. Tak, dobré. Teď nějak stíhat, to budeme vydělávat trochu méně. Jde trochu udělat asi trochu méně, bychom mohli. Jo, to nebude, aspoň to jde na max. Jsem celou dobu upgradenou na max. To je to dobrá čusna. Krysa se prohrabávám. Jde. Tam, kolik jich tady máš těch balí? Tam musím pomoct. Tak jo. Bum. Vezme. Bum. Dobré, si to se pomohlo. Lidi, já musím pomáhat. 400. Prohryzat. Teď. Bum. Už to skoro máme zase 600 našich. Ty vole, Já koupil drink. Neskytme. Uživa. Ne. Měla jde klikat. To nejde brát. Proč to nejde brát? Se to baglo. Co mám dělat? Tady koupím si jeden drink. Kdo to nepomůže. A tady nemůžu vzít, takže teďka už to půjde. Jasně, protože bakle to bylo. Stala se tady prokousává krysánka. Ale už je to kámo mnohem. Kámo to kolik jsem to, kámo takhle jako. Přes 50%. 51. GG. Blabý. Kam? This is mega šťastný. Já si říkám, toho video už má 4. Strašně unává to natáčet. A mě to nebaví už. Mě to ani jako baví mě to, zase tak už moc ne. Teďka je třeba jedna z nejlepších částí. Už to čekám, až to ještě. Ale ne, určitě ne. Pojď jsem se srong, vyšla. Ona jsem se snažila ukrást 31 Kámo.
ona mi jako předtím snažila ukrást. To už je jako jiný problém. Lovinači, bere, šedem. Kopem jednu čokoládu, ať vidíte, jak se dělá, i když radši ne, kama. Protože neříkáte, že jsme idiot, že jsem se nekupoval radši tu čokoládu. Já vám to radši budu ukázat. Já, asi je. Super, cvičím zpátky. A vždycky, když jsem točil ty předchozí, tak jsem nekupoval ty drony, protože jsem nikdy nevěděl. Všimli, co tam je, svinka. Pak jsem si všiml, že tam jsou ty drony. Tam pak se mi rozzářily oči, jakože pak jsem si řekl, že natočím další video, takže právě to. Takže to budu dělat pečlivě. No. Když si dělám starší, posadí jako skutečně, to taky dělám. Ej, jo! Tam jsem se jako mega rád dostal. Tady je té zóny, to musím zaplatit doslova. Už asi ji musím zaplatit. Mám ještě 8 těch drinků, mě se kam mega vyplatilo. Koupit tolik. Ale je to mega nuda, kam to být. Třeba 5 minut mi trvalo nakoupit tam těch, a kam třeba 50. 5 minut. To 10 minut. Úplně. A to si fakt budu muset udělat, protože kam. Já už si můžu otevřít tam tu zónu. Každý her najdem víc. Pěkně prošrál. Krásně se prošrál semka. Krysa jsem. Klikal, prošral jsem se. Já mám to tady, došly mi drinky, ale mám mega prachy. Takže můžu mi upgradeovat energii a tak. Je srdbro. Tak. Cash. To vypadá, kam už jsem dobře prošraný. No, počítám. Dobrá, nechtěl. Kámo, to je tak drahé? Kámo, já jsem tady dostal všechny své prachy. Jdem za energii, kámo. Skladně. Jak moc rychle mi bude udělat, že mám na pusu. A to je prostě taková tolik drinků. 3/4 hodiny to natáčím. 3/4 hodinové video. Přesně 8 hodin. Jsem to začal kámo natáčet. 3/4 hodin, no. Kámo. Ještě půl hodiny můžu být na počítači. Ještě půl hodiny budu natáčet jedno video. Z toho zblázním. Já už to znám, jenom bude tady vzadu. Já nic, co divím. Nechci ukázat do čokoládu spolu. Bum. Moc těch drinků nemám. Káže rychle, a jo. To jako, to hodně pomalu bývá. Tak to je dobré. To je jeden drink a jeden pizza. Ej jo, kámo, to je best. Je server.
Si jeden. A mám celý backpack. 6, cerebro. Musí přesně jeden. Jeden na jeden backpack. Ale kamo, to je tam 9 řeči. 4. Ten trinkot musím upgradenout. Ale tady něco tak drahý, doufám na upgradenutí. Ale ti draní to dělají dobře. Ti draní to někde úplně nahoře berou, za Zora. Nemusí potom padat nějaké hory. Tady se kam zadletěl a ty taky. Bum. Daří se. Pár kaček jsem vydělal. Mám všechno na max. Až tady. Všechno na max. Tady. Všechno na max. Tady. Všechno na max. Vidíček tady nemám. I tady. Teď si jako můžu odpočít. Golden Ray. Pro hudbu. Kam, k čemu to tady je dosová? No, VIP zóna. To je kdy klíka. O 10 minut natáčím tohle video. Je to strašný pocit. Je to video bude tak hodinu. Kostum pro vás video. Jak to vypadá, když má všechno na max. Aspoň všechno dopodrobna. Co jde většina her a tak. Jako čokolády se víc vyplatí než ty drinky. Ale ty si musíte už jako zjistit sami, to už vám nechci ukazovat. Vás mi řeknu, co ta čokoláda dělá. Tady se takový boost a že on to absolutně neubírá žádnou staminu. A ta čokoláda sice nic nepřidá žádnou staminu, ale jsem takový boost, že on to neubírá žádnou staminu. Ale třeba na 10 sekund. 10 sekund může jenom takhle jet a jenom do pytle. To mi to mega. A to mi to přijde celkem opěleně víc bavit. To je prostě větší strana kupovat levnější věci a potom jich mít hodně. Sice jenom, by sice je minus jenom upgrade, ale minus, dobré, 250, dobrých 250 korun, ale zase ta čokoláda, 250 korun, určitě vzala a je víc. Já musím je takhle. Zakázaná zóna, kterou si musím koupit. Než chci dokončit tu základní, až potom chci kupovat peněz. Tohle já si dokončím tu první a potom ukončím video. Asi bych to tak udělal. Tu druhou si musíte už ukázat sami asi druhý díl. Nebudu dělat. Všechno máte v jednom díle. Můžu udělat potom ještě jeden třeba. Možná bych udělal jeden díl, že používám jenom zase čokolády. V začátku trinky, dokud nebudu mít přesně 100 věcí. A potom by se mohla dělat na ty čokolády. Ale nevím, uvidíme. Tady to jak kdyby jenom.
Bylo by to video asi trochu rychlejší. Hele jako 75%, to je ve 3/4. 3/4, tak. Když se na to potom podíváme, tak to bude počkej krásně. Jako nějaké money máme, kdyby je nemohl za co utratit, takže jenom co utratit jiného než tohle, drinky. Jako můžu ukázat tohle, můžete to jenom koupit. Kde bych mohl udělat příště? Mohu udělat příště, nebo zítra téměř. Jestli toho video vyjde. Takže asi jo. Zítra další video. Já se máte na co těšit. Zítra mohu udělat další video. A tam bych mohl udělat alty čokolády. A nebo vám kdyby ukázat, že bych to hrál. A potom kdybych to hrál, chápete? Ale netačil bych to a potom bych mu ukázal jenom tu další zónu. Jenom zase jako s těma drinkama. Potom se nebude moc stačit. Nic začínou od začátku. Ještě drinky. Sakra. Ale jako nějaké ty tady money máme. Takže. Tak. A nakupovat. A to je to kyšámu. A jak to nám ukazuje, kolik máme v kyšáku. Můžeme tak kouknout, dobré. Potřebuju drinky, počkej, já si je dovezmu, který právě v ledě. 50. S tím. Strašná hra. Chci zase na TikTok. Jo, na TikTok bylo taky, ale. Dajte mi, please.
Pojď sem, zasraná myško. Vidím druhou rovnou, taky zabiju. Ok, já myslím, že tolik toho stačí. Už tady pár minut takhle jako klikali, no oma. Tohle něco jako tohle pár drinků bude. Tím můžu koupit drony, další. Pár money, zkusím do ní dám že. A celý zbytek to bude stačit. Mám to 60. 60 na tohle. V pohodě stačí. Co já jsem nebudu zvyklý klikat. Aby jsem teďka mohla to odemkne. A budeme mít ty prachy. Ona mohla odemknout. Jenom tak jupnout. Aby jsem mohla získat nějaké ty hry, protože mám strašně málo. Takže možná většina bude muset skoupit většinu. Tam bude nějaký druh nové čokolády nebo něco takového. Kurňa. Dvě minuty a bude to hodina. A jestli na to budete chtít podívat na hodinové. Tak jo, tak to vyberá. Já tě končím. Já to ukážu. Ne, Krysa, pojď sem ty. Já pokažila, jakože ona mi prostě ukradla takové prachy. Dobré, já jsem si to spadl. Ne, okradla mě. Mně nejde. Kliknout. Aha, to bude ten dron. Hej, jo, kámo, kolik toho najednou je? Kámo, jsem se ještě nikdy nedostal v téhle hře. Nejdál, taky jsem, co jsem debil. Ej, jaká, tady je taková špičatá hora, vysoká spíš. Upřejmě je to úplně základ, to úplný základ, co neudělá. Já to rychle koupím, než nějaká krysa znovu ukrade. Ok, tady jsou úplně nové věci, je to vyrobené.
Možná košík třeba, jak jsou velké. Se to berou. Si za kolik dáme. Ale ty žirové energie, jako fakt. Fakt, hodně. Máš jenom nové věci. Tady jde sprintit, škoda. A dobré. A tady kolik to je základní. Do prde, dobré. To dokončí prostě takhle. Moc dlouho nemůžu natáčet. Dokončit. Ne. Až to vypadá. Vypadá celkem pěkně. A tam to bude hezčí. Tady jdeme zámesku. Aby jsme mohli jít z té strany. Dál. Čekali, že tady půjdu až nakonec, podle mě čekali, že se půjdu až na začátku, protože já tady vždycky chodím na začátku, podle mě tady všichni chodí vždycky na začátku. Vůbec nevím, jak to je. Tady jsou 25 čokolád. Tak to je... Oh my god, tak potom bychom se mohli ještě nastakovat, co dám. Kámo, tak toho se mě objeví dřív, tak jsem tady tatáčej dole. V příštím videu jet semka od začátku. Takže oh my god, počkejte, jsem vypiju všechny piva, které mám. Budu nastakovat pivo. Už potom nějaké. Extra. Ušetřit tolik času, já jsem idiot, no video mohla mít půl hodiny. Doslova jsem idiot. Takže nevěděl jsem o tom. Bum. No a to budu stakovat, když to uvidím. A to už je to tak málo dole. Říkám, tak mám stavený, ještě se asi doplní. Je furt. Doplním. Tak málo stamina jsem ještě neměl. Málo stamina. Pojď, tam můžu jít kam potřeba. Tam můžu po 12 pivkách. Doufám, že tady budu muset jako sbírat na země. Po 12 pivkách je dobré. Pojď si to takhle toho drona. Možná takový kousek. Když budeme jet, tak budeme zbírat 2 minuty do konce. Jo, takže ještě taky tu druhou zónu pojedeme trochu. Ještě mám tak málo... Kámo, jsem životě jenom tak málo staminy. Jsem pořád zapomněl, že musím stakovat. Ani to beru 2. Pojď. Skoro 1000 už máme. Takhle by se mohlo dát i tu první 100, ale já musím jít od 0. Chápete? Tady musím vypít všechny.
Mám bojí první 1000. To tady stojí 1 pivo 10. Můžu zkusit tady 5 piv. Tady. OK, to je cool. Tam se nás takové počkej, musím jít od 0 do té 100. Možná dáme i 200. No jak kdyby měli dát 200, ale jakože je to drahé. Drahší. Tady. Ano. Takový kousek. Takový kousek. A to základně to. Já jsem takový unavený staklik. Ne! Je to tam, borci. Počkej, není. Je to tam. Ne, není. Když klítají nějaké. Ej, jo, roboti. Jo, dobré. To spadl jsem, vidím. Jako vážně. Jako vážně. Není to třeba nahoře. S takovou pivkama. Tak. Jaká škodně. 25 stojí. Teď musím dívat na to, kolik mám těch pivek. Máme to, kolik jich mám? Kde jsou? Oh! To si děláš prdel. A budu se jako takhle? To ne. Teďka já musím pozbírat, teďka je stačí. Oh my god. Ještě jenom na jako jestli někde tady. Tak. Kolik jich je tady? Takhle, tady dva. Ej, yo, man. Ja. Jaký ty na to. Těch pivek tady je. Všude jsou. Dobré, tak jako. Ještě tady. Tak pivek. Je dobré, konec videa, byl tady, když video chtěli jsem dobré, nashledanou, mějte se hezky. Ahoj, uvidíme se v dalšího videa.